Harry žil úplně normální život, dokud jednou... Potěšením vám oznamujeme, že jste byl přijat na školu čar a kouzel v Brahavicích. Rodičům se ale jeho kouzlení vůbec nelíbilo. A často ho za něj trestali. Což Harry mu zanechalo šrámy nejen na duši. Ale já se s tebou nebudu zlobit. Počkej, až tátem střízlivě. Teď jich nám dá. Aby mohl studovat, musel proto z domu utéct. Podívejte, to je novej Nimbus 2000. Staré lopatky, smetáky a hopy budou patřit minulosti. Dokonce s ním můžete i kličkovat. To čumím. Až konečně dorazil do školy čar a kouzel v Prahavicích, kterou vedl známý ředitel Bumbál. Dovolte mi, abych mezi námi uvítal tři hosty. Harry, co se děje? To ta jizva. Pořád mě pálí. Myslím, že je to varování. Loupež se připisuje neznámému zlému černokněžníkovi. Kámen mudrců vytváří elixír života, který umožňuje nesmrtelnost. Poslouchej. Jsem zdravotně naprosto v pořádku. Co budeme dělat? Poznám, když někdo chce něco začarovat. Musíš se na to pořád dívat a Bumba vůbec nemrkal. Dovolte mi, abych na vás mrknul. Ten kámen musí chránit kouzla, zaklínadla. Proto teď kulá. Ten kámen nechce pro sebe. Chce ho pro Voldemorta. S elixírem života získá Voldemort opět sílu. A pak? Pak se vrátí. Ale nejdřív musel porazit Bumbálova stoupence. Žádně jste tak nebyl. Já vám nechci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Rictu Sempra! A mně je těch chudáčků líto. No, tak jsem si pořídil hůlku. Kámen mudrců. Expecto Patronum! Harry tak mohl konečně vrátit kámen mudrců jeho právoplatnému majiteli. Být stále mlad, to bych si přál, být stále mlad. A nakonec ochutnal i kouzlo české kuchyně.